Ahoj, jsem Aleš a jsem v Birminghamu. Teďka jdu do kostela. Jdu tam sám, protože spolubydlící, se kterou tam chodívám, tak je v práci. A takže jsem se rozhodl, že půjdu sám. Že překonám strach z toho, z cizích lidí, z neznámého prostředí, i když už jsem tam byl, ale nikoho tam v podstatě neznám. Jména dvou lidí, kteří se mi minule představovali, si nepamatuju. Předpokládám, že oni si nepamatujou taky mé jméno, protože pro ně není obvyklý a tak, takže ho třeba zapomněli, takže to bude třeba oboustranný. Zároveň jsem si dal cíl mluvit s lidma, anglicky samozřejmě, a protože kdybych seděl doma, tak se s nikým moc nepopovídám a moje angličtina se nebude zlepšovat a můj čas v Anglii bude efektivní a tak. Takže dal jsem si za cíl co nejvíc s lidma mluvit. Při nejhorším si popovídám s farářem, který už si mě od pohledu pamatuje, myslím. Takže s ním to bude taky otevřenější a lepší si popovídat. Takže při nejhorším si popovídám s farářem a budu se snažit překonat můj strach mluvit s lidma, s cizíma, v angličtině. Takže jdu do toho, jsem odhodlaný, přesvědčený. Uvidíme, jak to dopadne. Nic hezky, čau.